Takže vás zdravím tady u dnešního videa. Dnes, jak můžete vidět, se tady já Vojtěs a chci vám říct si nějaký téma a vybral jsem si COVID-19 jenom protože ty ekonomické stránky jdou fakt do hajzlu a docela mě to mrzí, protože já tady mám jednoho kamaráda, který prostě chtěl by jít do školy a nemůže jít, protože nemá vůbec šanci, nemá ani praxi, nemůže nic. Je vlastně z domova, může jenom vůbec se celkově z domova. A docela mě to mrzí, že to ty lidi nedodržují, tak vám chci říct, abyste to nějakým způsobem dodržovali, protože je to fakt kritický a pro tu ekonomiku vůbec ztráta peněz i jo, já když se podívám, tak spoustu podnikatelů jsou teď nespokojení, protože nemůžou dál pracovat, jak vidíte, tak ten COVID fakt nás zasáhnul. A docela bych byl rád, kdybyste lidi jako vůbec celkově přemýšleli nad tím, abyste opravdu dodržovali tu hygienické návyky a aby jsme se mohli vrátit do normálu. Docela bych si to já přál, protože jenom nehledě k tomu, že já jsem třeba psal inzeráty na práci a potom se mi vůbec nikdo neozval, protože je COVID a si myslím, že ta ekonomika fakt šla dolů, hodně dolů a lidi teďko moc nechtějí zaměstnávat ty lidi. Takže chci, abyste to fakt dodržovali všichni. Proto tady dělám toto videjko, abyste vůbec celkově byli rádi, že tady hovořím o něčem taky smysluplně hodnotným věcem a docela se mi opravdu nelíbí to, že opravdu se nemůžeme vrátit do normálu a žít normálně a taky, abych se mohl nějakým způsobem zaměstnat. Já bych chtěl, abych se mohl normálně zaměstnat, abych mohl být s váma, užívat si i života, nejenom, že budu tady prostě doma a řešit tyhle ty problémy jako hlediska různých věcí. Takže bych byl rád velmi, kdybyste mi nějakým způsobem třeba i odpověděli, protože ta ekonomika furt jde dolů a místo, aby šla nahoru, tak jdeme dolů a furt se drží na tom jednom bodu. A myslím si, že ta ekonomika fakt jde dolů a jako být zadlužen stát asi není moc příjemný pro podnikatele, pro různých tam těch vládních spektra nebo jakoby vládních lidech, takže chci říct, abyste fakt dodržovali to, co by se mělo teď dodržovat. A bych byl rád, kdybyste mě tím jakoby podpořili a abyste mě sledovali dál. Takže se mějte. Já jsem řekl nějakým stylem nějaký body, který mě prostě mrzí. Mrzí mě to a dost mě to mrzí. A i mýho kamaráda mrzí spoustu věcí, že opravdu nemůže on jít i do školy vůbec celkově a já do práce. Takže bych byl rád, kdybyste mi takhle nějakým způsobem odpověděli na nějaké otázky nebo něco. Takže se mějte a říkám, dodržujte to, co bychom měli a ať se vrátíme do té ekonomiky konečně znovu a zpátky, aby jsme nemuseli nosit furt ty roušky, aby jsme nemuseli furt si mejt ruce, nebo jo, jako mejt ruce samozřejmě je to hygiena, ale aby jsme furt nemuseli řešit ty roušky, nasazovat a tak dále. Takže říkám, dodržujte to, mějte se hezky a užívejte života.